Vítejte u dnešního videa. Na našem území se nachází poměrně hodně míst, kde se historie prolíná s legendami a kde ozvěny minulosti někdy až příliš hlasitě promlouvají k přítomnosti. Pokud patříte mezi ty, kteří se rádi bojí, nebo vás jen láká odhalovat skryté vrstvy minulosti, vydejte se s námi na cestu po místech, kde podle historických pramenů skutečně straší. Možná zjistíte, že hranice mezi naším světem a tím druhým je tenčí, než si myslíme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Špilberk. Brněnský hrad Špilberk, původně královský hrad, založený ve 13. století Přemyslem Otakarem II., získal v průběhu staletí ponurou pověst jedné z nejtvrdších věznic habsburské monarchie, známé jako žalář národů. Zejména jeho kasematy, temné a vlhké podzemní chodby a kopky se staly místem utrpení a smrti mnoha vězňů, politických odpůrců, revolucionářů, ale i obyčejných zločinců. Není proto divu, že takové místo nasáklé bolestí a utrpením je považováno za silně strašidelné. Pracovníci hradu, ostraha i někteří návštěvníci hlásí celou řadu paranormálních jevů, zejména v prostorách kasemat a bývalých vězeňských cel. Jsou to podivné zvuky, nářky, sténání, šepot, řinčení řetězů nebo kroky v prázdných chodbách. Někteří lidé také pociťují náhlý chlad, doteky neviditelnou rukou, pocity paniky, úzkosti nebo intenzivního smutku. Objevují se i svědectví o zahlédnutí stínových postav či mlhavých přízraků. Ozvěny minulosti jsou na Špilberku údajně tak silné, že i ti největší skeptici připouštějí, že atmosféra v podzemí je mimořádně tísnivá a znepokojující. Čtvrté místo. Kostel v Lukové. Příběh kostela svatého Jiří v malé vesnici Luková na severním Plzeňsku je poněkud odlišný, ale neméně působivý. Tento původně gotický kostel, později barokně přestavený, byl v roce 1968 opuštěn poté, co se během pohřební mše zřítila část stropu. Místní obyvatelé to vnímali jako zlé znamení, varování vzhůry a bohoslužby se zde od té doby nekonaly. Kostel tak začal chátrat a po desítky let byl vydán na pospas času a vandalům. Jeho osud se změnil až v roce 2012, kdy student Fakulty designu a umění Jakub Hadrava přišel s unikátním nápadem na svou bakalářskou práci. Vytvořil 32 sádrových soch v životní velikosti, představujících postavy duchů v kápích, sedících v kostelních lavicích, stojících u oltáře či v kůru. Tito duchové symbolizují duše sudetských Němců, kteří v Lukové kdysi žili a modlili se v tomto kostele. Ačkoliv se jedná o uměleckou instalaci, atmosféra místa je neuvěřitelně silná a sugestivní. Schátralý interiér, oprýskané zdi, zbytky původní výzdoby a tiché, nehybné postavy vytvářejí dojem, jako by se čas zastavil a duchové minulosti skutečně povstaly. Místo přitahuje pozornost fotografů, filmařů i zvědavců z celého světa. I když zdejší duchové nejsou výsledkem paranormálních jevů v pravém slova smyslu, síla jejich přítomnosti a příběh opuštěného kostela dokáží vyvolat mrazení v zádech a donutit k zamyšlení nad pomíjivostí a pamětí místa. Třetí místo. Zvíkov. Hrad Zvíkov, majestátně se tyčící na soutoku Vltavy a Otavy, je často nazýván králem českých hradů, nejen pro svou krásu a historický význam, ale i pro svou mimořádně silnou paranormální aktivitu. Nejproslulejší je v tomto ohledu věž zvaná Markomanka. Jejíž jméno odkazuje na germánský kmen Markomanů a naznačuje prastarý původ místa možná ještě před samotným hradem. Právě v Markomance se dějí věci, které vzdorují racionálnímu vysvětlení. Návštěvníci i badatelé hlásí časté selhávání elektronických přístrojů.
Takže například fotoaparáty přestanou fungovat, baterie se náhle vybíjí a mobilní telefony ztrácejí signál. Psi, kteří jsou jinak nebojácní, údajně odmítají do některých částí věže vstoupit. Vrčí na prázdná místa nebo se snaží utéct. Lidé zde často pociťují návaly úzkosti, nevolnosti, chladu nebo mají pocit, že je někdo sleduje. Historické zápisky z období mezi 16. a 19. stoletím obsahují znepokojivé zmínky o úmrtích několika malířů a dělníků, kteří přespávali v místnostech Markomanky během rekonstrukčních prací. Ačkoliv příčiny smrti nebyly vždy jasně specifikovány nebo byly přičítány neznámé nemoci, lidová tradice je spojovala s kletbou či přítomností zlých duchů. Existují také svědectví o slyšení kroků na prázdných schodištích, tichého smíchu, šepotů v nesrozumitelném jazyce nebo zahlédnutí mihotavých stínů a postav v prázdných místnostech věže, zejména po setmění. Druhé místo. Zámek Dětenice. Zámek Dětenice, dnes známý především díky své středověké krčmě a strašidelným prohlídkám, má dlouhou historii plnou podivných událostí, které naznačují, že zdejší duchové nejsou jen marketingovým tahem. První zmínky o paranormálních jevech na panství pocházejí již z dávné minulosti. Nejčastěji se hovoří o zjevení Bílé paní, klasické postavy mnoha českých hradů a zámků, která zde údajně bloudí chodbami a naříká. Historické záznamy z 18. století, konkrétně z doby, kdy zámek vlastnil hrabě Klam Gajás, obsahují zmínky o podivném a nevysvětlitelném chování služebnictva. Někteří sloužící si stěžovali na nezvané noční návštěvníky, kteří je budili, pohybovali předměty nebo se zjevovali jako přízračné postavy. Tyto incidenty byly natolik časté a znepokojivé, že se jimi zabývaly i tehdejší úřady, snažící se najít racionální vysvětlení, často však marně. Spekuluje se také o tom, že v minulosti mohl být zámek či jeho okolí místem praktikování černé magie. V současnosti jsou Dětenice proslulé svými večerními strašidelnými prohlídkami, kde se herci snaží návštěvníky vyděsit. Nicméně i mimo tyto inscenované akce mnozí hosté a zaměstnanci hlásí skutečné záhadné úkazy, samovolné pohyby předmětů, nevysvětlitelné zvuky, šepoty, náhlé poklesy teploty či dokonce fyzické doteky neviditelných rukou. Zdá se tedy, že Dětenice si svou pověst strašidelného místa pečlivě střeží. První místo. Hrad Houska. Hrad Houska, tyčící se na skalnatém ostrohu uprostřed hlubokých lesů Kokořínska, je již po staletí považován za jedno z nejzáhadnějších a nejděsivějších míst v Čechách. Už samotné jeho umístění je strategicky nelogické. Byl postaven daleko od jakýchkoliv významných obchodních cest, bez přístupu k vodnímu zdroji a bez zjevného obranného účelu. Jako by jeho hlavním úkolem nebylo něco chránit, ale naopak něco střežit či uzavírat. Podle nejznámějších legend stojí Houska přímo nad bezzednou průrvou v zemi, samotnou bránou do pekla. Kroniky a ústní tradice vyprávějí o tom, že z této díry kdysi vylézaly hrůzostrašné, napůl zvířecí a napůl lidské bytosti a šířily v okolí strach a zkázu. Aby se tomuto zlu zabránilo, byla nad průrvou postavena hradní kaple, zasvěcená archandělu Michaelovi, bojovníkovi proti ďáblu. Samotnou bránu se prý pokusili i zasypat, ale díra pohlcovala materiál bez viditelného účinku, dokud nebyla definitivně zapečetěna právě stavbou kaple. Historické prameny sice přímo nepotvrzují existenci pekelných zrůd, ale zmiňují se o podivných jevech a zvláštní atmosféře hradu. Traduje se, že odsouzencům na smrt byla nabízena milost, pokud se spustí do průrvy a popíší, co viděli. První, kdo se odvážil, byl prý po několika okamžicích vytažen zpět, zestárlý o desítky let, s bílými vlasy a pomatenou myslí a zemřel krátce poté hrůzou. Tato legenda, ačkoliv těžko ověřitelná, dokresluje temnou pověst místa. Zajímavostí, která dodává Housce další mysteriózní rozměr, je fakt, že během druhé světové války
Hrad zabrali nacisté, kteří se zde údajně věnovali okultním praktikám a experimentům. Co přesně se za zdmi housky v té době dělo, zůstává obestřeno tajemstvím, ale spekulace o snaze využít pekelné síly pro válečné účely přetrvávají. Dnes je houska přístupná veřejnosti a mnozí návštěvníci i personál hovoří o nevysvětlitelných zvucích, stínech a pocitu cizí přítomnosti. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.